Ahoj, já jsem Maki a vítám zase další Robloxu. Dneska jsem tady sama a máme tady Cheese Tycoon, respektive budeme prodávat sýr. Sýr mám ráda, ale ne, že bych byla úplně nějaký labužník nějakých sýrů, mě to je v celku jedno, prostě Aidan je skvělej podle mě. A máme tady jako takový ty klasický trojhránky, takový ty cool, co prostě jsou jako u myší a takhle v pohádkách, jako vypadá to mega cool, jo. Trošku mi to připomíná trošku hru, jak jsme teďka s Mendou sbírali ty sýry po té mapě, jak jsme tam hledali takový, teďka hodně často takovýhle hry hrajem a to bylo jako mega cool, jinak kdeže budu si brát ty peníze, to bych jako ráda věděla. Jo, počkej, autíčko. Po něm mi to odjede a proda. Ježiš, to bylo roztomilým. Teďka by mě zajímalo, kam mi odjíždějí ty. Jo, aha, a to, co jako to auto nestihne, tak vlastně se mi neprodá, no tak to je celkem mě obrali. A 2600 jsem dostal, OK. To je trošku promakovanější, to zní divně. Trošku takový dost, jak to říct, promakanější než klasický Tycoon mi přišlo. Tohle bylo fakt hodně originální. Samozřejmě rovnou jsem koupím další ty dropry, aby jsme měli víc peněz. O, tenhle ten dává už jiný sýr, cool. Momentálně se na mě i připojila Iris, taky píšu, jestli si dá sýr. Jestli mi napíše, kde by byl tenhle coverial, tak by to muselo smrdět. Jako jo, no co si budem, sýr je celkem dost smrděj. Ježíš, já už mám plno. To trošku nestíhám, musíme zvětšit auto. Protože, to je hodně peněz. To se mi začíná líbit. Je pravda, že by to fakt jako smrdělo. Co si budem, sýry jako smrděj, když jich je hodně a cokoliv, prostě co. Tady máme, se nám to dává rovnou i do boxu, aby jsme to měli víc peněz. Ježíš, to je dobrý, to je fakt promakaný, dobře, Iris, tak si tam pojď. Teďka hold nějaký prachy nebudeme mít, ale to nevadí. Já tady dokoupím tyhle ty různý jiný věci. Zajímalo by mě, jestli budeme 20, já mám jenom 3% hotový, jako vážně, tím pádem asi budu kupovat, abychom, chtěla bych to stihnout asi celý, zda se mi to povede, tak to nevím, ale ráda bych, jo. Tak bych ráda to chtěla dohrát. Pokud jste to hráli, tak byste mi mohli napsat, já to teda asi zjistím, jo, ale i tak byste mi to mohli napsat, jestli vás to bavilo a jestli jste to jako udělali celý, protože já jsem dostala jakoby tip na tohleto. Oh, jsme dostali druhý auto! A jako zatím je to dobrý, zatím je to dobrý. Nejsem zrovna ten typ, který by strašně hrál tycoony nebo tak, to jako vůbec, ale když je to jako hezký, tak proč ne, jako. Což tohle zatím vypadá hezky. Vůbec nevím, co. Jo, my budeme dělat takovouhle úplně totální mlíkárnu asi, nebo aspoň to tak tady vypadá, jo. Uvidíme. Vážně jsme kupovali ještěrky. No, čemu jsme kupovali ještěrky, které stejně nebudeme využívat nebo používat, nebo tak, chápeme se, nechci peníze. Takže to, jo, teď. Iris, já si myslím, že by ti to šlo. Ježiš, to vám musím říct, sakra, měli bychom prodat tady auta. My jsme nedávno jsme kupovali jednu dlažbu a zrovna právě jsme potřebovali, aby nám pán v tom daném obchodě tam zajel ještěrkou, aby nám ji svezl dolů, protože to bylo pan nejvíc, co mohlo být. A to bylo cool, jak s tím manipuloval. Teda bylo to trošku jako nebezpečně to vypadalo, ale vypadalo to fakt hodně dobře. Proč se kde musím kupovat první stromy? K čemu mám jsou stromy? Jako proč? Já bych tady radši kupovala něco jiného. Čuč, to je na to, ježiš, to je cool. Tam máte vlastně ten tuk, ježiš, to je hustý. Vlastně strom, k čemu vám je strom? To bohužel rychlejší, než jsem očekávala a nestíhám tady odjíždět. Naštěstí rovnou tady se to i zastavilo, když vlastně jsme měli plno, což je jako fajn. Co si budeme, mám 150 tisíc a jako nestěžuju si. Rovnou tady koupíme všechno, tyhle ty pilíře, zdi. Proč tady mám sakra tohleto? My jako tady můžeme jezdit i... Aby to bylo rychlejší, ježiš, to je hustý. Dobře, ale mě se na tom teda nejezdí moc dobře. Je to rychlejší, je to pravda, ale nejezdí se mi tam dobře na tom. Zatím kupujeme jenom samý platformy, lavičky, nějaký barely. A jako
Sakra, proč? Zatím to je zbytečný. Značku jsme koupili, ta je velmi důležitá. Rozhodně značka je fakt důležitá. Kdo to nepochopil, tak jsem to myslela ironicky, ale dobrý. Podle mě už asi jako nic nebudeme jakoby dělat to, aby jsme dostávali víc peněz, podle mě. Teďka už fakt jen... tak ne? Tady máme další dropry. A tady máme nákladák. Dobře, tak tady to stojí fakt hodně. Tím pádem tady budeme vydělat ještě víc peněz než předtím. Ty krása, proč tady všude máme lavičky, sakra? Proč? To si jako můžu sednout, teď já si na to nemůžu sednout. Můžu si na to sednout, ježiš, to je cool. Bohužel, myslím si, že můj zadek se neohřeje na té lavičce kvůli tomu, že furt musím něco prodávat. Protože to nestíhám, jako, nebo tak respektive tady to naše první autíčko prostě nemá tak velkou kapacitu, že prostě nic nezvládne. Si pravděpodobně koupím tady hlavně tohleto všechno venku, protože tady zatím mi nepřijde nic moc důležitýho, jsem jenom barely a tak, ještěrky, stolik, sakra, proč tady máme, jo, aha, to jsou jako nějaký regály, jasný, a prostě jenom síry tam kupujeme. Očividně Iris mi tam už objevuje naše velký auto se sírama, jak se do všech teleportují, na to se půjdeme podívat, protože mě to taky zajímá. Zároveň tady prodám tyhle ty naše první dvě autíčka, aby jsme měli zase peníze. A pravděpodobně, jo, ten skateboard se tady fakt hodí. Já se tady toho nebudu dotýkat a zajímá mě, jak to vypadá teda tady. Tady můžu dát ještě takhle okno, dobře, a pak se, no je to jako trošku daleko, jo. Ještě mi tady pochopila takhle tři lidi, co se to budou takhle přenášet, jo. Bohužel to tam není, ale bylo by to taky cool. Zase barel tady budu muset koupit. Ne, my ho naplníme celé, já ti vím, kolik stojí, teda kolik vyděláme. Tady máme fakt jako velký dropry. Ty vogo, jsem utratila teda hrozný prachy teďka, tak aspoň tady, dobře, tak už zase nemám peníze. Tak něco jiného, na co tady máme, tak můžeme koupit. Je, my tady můžeme mít i autíčko. Ježíš, to je cool, ale tak trochu mi se vzpomnulo blbě. K čemu vám je tady golfový autíčko? Jako, bohužel, jako vidíte to, tady tohle jako nepřijedeš, takže to je prostě houba. Řekla bych, že většinou ani tyhle ty budovy nebudou takhle úplně totálně otevřený, kvůli tomu, tady ještě bude nějaký druhý patro, nebo aspoň to tak vypadá, někam jako takhle ochos. Aha, tam nepůjdeme ještě, protože tady to je, zatím stojí všechno hodně a ukazuje nám to teda, že musím koupit okno. Okno je velmi důležité, bych řekla, takže ano, to koupíme. Vaše tady stojí strom, který stojí 10 tisíc už, oh můj bože. A zase budu muset jít prodat. Já stejně budu asi prodat tohleto, protože už to mám skoro, pak jako skoro plný. A zajímá mě, kolik tam budeme mít peněz, když to prodáme, protože půjdeme teďka okolo, nebo pojedeme okolo, sakra, ten skateboard mě štve. Kolik tam budeme mít? 470 tisíc, ty kokso? OK, takže tím pádem, když prodám tohleto, tak mám 600, což je fakt hodně. Tak, myslím si, že tyhle ty peníze nám budou stačit, aby jsme tady dokoupili tady ty poslední dropry. Tady dole, protože budeme vydělávat ještě víc, respektive se nám toho bude spawnovat mnohem víc a zároveň tady pravděpodobně dokoupíme, nevím co, ale tady ten týpeček taky, no nevím co tam má, a mně přijde, že tam nemá nic, to je prostě jenom už tady to ukončený to je. A dle mého tady, když ještě je hodně jakoby prostoru, tak tam asi nic nebude, nebo i když možná bude, ty jo, nevím. Dokoupíme tady ty stromy. Tamhle, bohužel tohle to je za Robuxy, což jako nemá smysl. A já už můžu kupovat tady věci nahoře. Protože, nevím, nepřijde mi, že bych tady měla, jo, aha, tady ještě máme, jo, takhle, a tady nám bude něco padat. Sakra, už nemám peníze, to stojí hodně. Milion! To je trošku drahý, ale máme tady další auto, který zase bere zase jiný ty, sakra, tady to je zase plný. Dobrý, tak co jdeme prodat? Takže co kupujeme tady, jo, tady nějaký pilíře malý, dobře, ochoz dokonce, tady už nic, tady koupíme 400 tisíc, 609, jo, aha, to jsou dropry, jasný, ty putujou sem dolů, okej. Tak to je v cajku, tohle přeskočím, tam zase to můžu prodat, ale tohle to rovnou prodám, protože tohle se nám aspoň bude hodit, protože to bude zase strašně moc peněz, zároveň prodáme i tady tohle, ale koukám, že mi tady opět ještě něco chybí, tak to ještě dokoupíme. A máme to hezky ohraničené už, super, takže už máme takový hezčí ten pozemek.
tady pořídíme jeden dropper, který pak vlastně budeme mít taky na další droppery. Tady to teoreticky můžu jakoby prodat, abych dostala peníze, protože co si budem, já teďka je blbý, že musíte pro ty peníze chodit až dopředu, jo, to je trošku nepraktický, tak rovnou tady prodáme to, co jakoby můžem a pak půjdeme kupovat ty, dá se říct, že poslední droppery, který tam máme k dispozici, což vypadá to, že tam byly za milion některý, tak jakože to už není tolik, co by nám toho chybělo, nebo tolik peněz, že nám chybí, takže to vůbec nevadí a budeme mít aspoň na to. Čumte, máme prostě přes milion peněz, jdem to koupit, nebo jdem koupit aspoň něco. Dokonce tady dostáváte i dárečky? Nemám pár, co jsem dostala, ale něco jsem si sebrala. Tady dokonce máte i statistiky, sakra, zatím to hraju 14 minut, jo. 2200 čízu. Tady mi možná trošku přijde zbytečný mít nějaké statistiky, kvůli tomu, že to je vlastně tycoon a ne nějaký simulátor nebo tak. Ale už nám chybí tady poslední dva, nějaký Turifír, což podle mě asi bude něco, co nám to asi zlepší. A zároveň teda jeden dropper. Tím pádem já tady zase prodám, jako tyhle ty síry se už se pak jako prodávají za hodně, takže koupíme, teda prodáme je a zároveň pak koupíme zbytek, co nám chybí. Takže si tady můžete kupovat i reberty. Sakra, proč? Proč by to někdo dělal? Proč by to někdo dobrovolně hrál takovou dobu? Když to dohraju, tak čuc, jdu hrát něco jiného, ne? Nebo to tak nemáte? Já teda jo. Tak, kupujeme teda 11. dropper. Tak ten vypadá hodně dobře. Ukaž ten cíl z tebe. Elektrický. 3500. Wow. Tady mi chybí věc za 1 milion, takže budu muset prodat tady tyhle ty dva kamionky, který nám dají rozhodně ten milion. Bez problému, myslím si, že tenhle ten jeden by nám stačil, ale koupíme, prodáme oba dva a sjedem si pro ty peníze. 1 600 000. Mám to, jdeme, sakra, tady ještě budu kupovat tady něco, já chci koupit tam to za ten milion. Chci se zbavit toho 1 milionu, který tam prostě je. A nevím, někam se mi ztratil můj skate. Milion. Tím pádem, nevím, co to teďka dělá, asi prostě třeba zlepšuje tu kvalitu. Nevím, tam to bohužel nepokračuje, takže to nevidíme. Co to máme? Ježiš, to roste mít, tak budeme chodit s tímhle. Tady se nám teda koupí další věc, tak tady koupíme rovnou tyhle ty stromy, které prostě jsou zapotřebí a musíme je koupit. Bůh ví, co bude tady dál, protože tady ten typeček mi nepřijde vedle nás, že by to už měl, tož já už teda taky na to bohužel nemám. Bylo to trošku dražší, než jsem očekávala. On tady ještě něco koupíme, koukám. Tady už asi očividně ne, jo, tady ještě něco koupíme. Jdu chvilku vydělávat, aby jsme to mohli dokoupit všechno. 3 miliony. Tak to se teďka bude utrácet hezky. Řekla bych, že sice toho asi moc nekoupím, ale aspoň již má samý zase hele pilíře další. Takže že by tady byla další, jako úplně to stejný. Vypadá to na to. Sakra, tady už fakt už nemám peníze. Ale vypadá to, že to budou jakoby dvě haly vedle sebe, což je na jednu stranu jako cool. Máže tady stojí ty dropry už teda opravdu 4 miliony, ne-li víc, ale teda za 6 tisíc sír modrej, který je jako fakt velmi drahej. A máme tady samozřejmě další kamion, nezmí chybět, ale teda jako už je to fakt hodně drahý. Teď trošku začínám, jak to říct, začínám si říkat, zda to vůbec dohraju, protože jako... Nevím, no. Je toho opravdu hodně. No, vidím to tak, že možná tady to ukončím. Nebudu kecat, je to fakt hodně a strašně bych tady musela dlouho čekat. Ale říkám si, pokud by se vám to líbilo, tak bychom to mohli samozřejmě spolu dohrát, nejsem proti. To bych prostě chvilku čekala na ty peníze, ale takhle, jak už máme 3 kamiony, tak už by to šlo mnohem rychleji. Ještě peníze, co si budem já na to, že prodám tyhle ty první 2 kamiony, tak mám skoro 3 miliony, což je jako hodně dobrý. Takže. Jako je tam ta šance to dohrát, a už ty peníze jdou trošku hůř, nebo respektive jak je to asi velký, tak je blbý, že musíte chodit strašně daleko pro ty peníze, jakože to musíte hodně obejít a zároveň ještě jít pro ty peníze, to je trošku zdlouhavý, ale co se dá dělat, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u třeba pokračování, zda se vám to bude líbit a třeba u jiného videa, takže se mějte krásně a čus.